Je to daleko velkolepější, než byla jednička, která za mě je taková komorní. S Martinem Kopem jsme se tak teprve jako rozehřívali, si myslím. A teď už jsme hodně zahřát. Čuráci. Jsem si celkem jistý, že to bude obrovská prdel. Myslím si, že to bude větší prdel než ta jednička. Co se týče fóru. Když se vysuneš, tak se zase zasuneš. Sem tam, to ti snad nedělá problém, jako doma, ne? Je to pěkný, klidně přidej. My jsme si říkali, že když už tápeme do té dvojky, že musíme přijít s něčím novým a taková ta jakoby výpravnost a obecně větší rozmáchnutí se vybízelo. Pořádku, ty vole, můžeme na fotbal, ty vole. No počkej, fotbal je víc než fotbal pecání, jo, a jdu se přivýkot. Všechno bylo úplně růžový a perfektní. Než to zase dojeba. Ale tak na druhou stranu já jsem nic nečekal. Mě by překvapilo, kdyby to nedojebalo. Těch motivů je tam fakt hodně, podíváme se do zahraničí, krom toho, že prostě Navi poprvé okusí zahraniční angažmá a náramně se mu to povede, tak jak je jeho zvykem. Nikdo z nás není dokonalý. A vy mi nás málo. Pro mě, jako pro herce, to vlastně je takový projekt typu Jackass. Bylo to takový sebetrýzní, lépe řečeno, mě bylo fakt hodně ubližováno. Odmala kopal do míče, bylo to nadějný.